třeba nápera odrýčat. A když zrovna seženou druhý polový míček, vystačí si s pirmikátem nebo s telisákem vystavit. Mrštní jsou jako medvědy. Nejeden z malých sportovců sní o kariéře profesionálního hráče. Mladý dosáhl jak jinak Santiago a až vyroste, chtěl by ze Santiago celého Baconála. Říkáte, Baconála pár kilometrů na východ od Santiaga de Cuba, světová historická rezerva. Malebná krajina, že? Domácí zvířectvo se klidně pase a když přijdou vedra, svaží se koníci v čisté žitce, která pramení v horách nedaleko odsud. Severní okraj parku Baconál lemuje horský hřeben a ten jižní svlažují vlny průzračného Karibského moře. Liduprázdné pláže se táhnou po celé délce přírodního parku a lákají ke koupání, odpočinku i potápění. Tak je liduprázdné jako například tato. Jediným návštěvníkem na pláži